Premiér zmínil spolupráci s hejtmany, opozicí. Po neděli vás má čekat jednání. Je něco, co vás na tom rozhovoru překvapilo, pane Okamuro? Tak mě tam v podstatě nepřekvapilo nic, protože to byla víceméně všeobecně známá fakta. Za nás jako za SPD samozřejmě platí, že my chceme, aby se žáci vrátili co nejrychleji do škol. Chceme také, aby se otevřely maloobchodní prodejny, protože to nemá absolutní logiku, když velké nadnárodní supermarkety, které ještě notabene ani nedaní v České republice, vyvádí dividendy, tak mají otevřeno a naše prostě živnostenské provozovny, které provozují malé české firmy, malí čeští podnikatelé a jejich zaměstnanci, tak musí mít zavřeno. To nemá absolutní logiku. To znamená, my chceme, aby se vracel ten život směrem do normálních kolejí, protože ten nekonečný lockdown, nekonečné plošné zákazy nejsou řešením. Pane Okamuro, pan poslanec Výborný právě zmínil to, že jedna tvář asi důvěru ve vládě, vláda důvěru nezíská díky jedné mediální tváři. Vy jak se díváte právě na pana Petra Smejkala? Nemůže vládě pomoci v tomto ohledu? Já pana Smejkala blíže neznám, upřímně řečeno, ani jak vypadá. To znamená, druhou věcí je to, že skutečně problémem není nějaká tvář, která by se zmedializovala, byť chápu, že to může být součástí určitého marketingového mixu, ale problémem je to, že ta opatření jsou nesrozumitelná, že jim občané nerozumí, tím pádem jim ani nevěří a samozřejmě je to velmi negativně akcentováno tím, když sami ti, kteří ta opatření vyhlašují, například pan profesor Prymula a další, tak je potom flagrantně porušují a flagrantně je nedodržují. Takže to samozřejmě to, že vláda nemá důvěru v těch opatřeních, to je skutečně problém těch dosavadních kroků. A já myslím, že by k tomu stačilo i celkem relativně málo. A to, aby si vláda neprotiřečila, aby mluvili jedním jazykem. A já už jsem k tomu vládu vyzýval před mnoha měsíci, protože já se v marketingu, v PR, já se pohybuju 20 let i v médiích. No takže vím, že jednou z nejdůležitějších věcí, ještě když jsem pracoval jako dobrovolník v asociaci cestovní kanceláří a mluvil jsem za ní celá léta, určitě si na to veřejnosti diváci pamatují, tak to, přestože jsme měli více než 200 členských cestovních kanceláří, včetně těch největších, tak to, co jsem sjednotil a to, co se mi podařilo sjednotit, aby jsme mluvili jedním jazykem. To znamená, aby to vůči veřejnosti, vůči těm milionům lidí, kteří si kupují zájezdy, tak aby ta informace šla skutečně ode mě, aby ta informace byla jednotná, srozumitelná, aby se neměnila pořád, aby nebyla kam vítr, tam plášť a fungovalo to. To znamená, já s tím mám zkušenosti opravdu z jiného velkého oboru, také z oboru, kde jsou i kladné věci, ale provázely to i třeba různé problémy, i třeba občas nějaké krachy a tak dále. A museli jsme to komunikovat. To znamená, já z vlastní profesní praxe vím, jak je důležitější než nějaká marketingová tvář, je skutečně jednotná, srozumitelná informace, která získává u lidí důvěru. A hlavně ta informace musí lidé cítit, že je na straně veřejnosti, že ta vláda myslí na ty obyčejné občany, na ty pracující lidi. A to právě této vládě chybí. Ano, já jenom doplním, že právě epidemiolog pan Petr Smejkal nic o tom, že by se měl stát tváří, mediální tváří boje proti koronaviru, neví, odpověděl naší online redakci cnnprima.cz. Pane Okamuro, stejná otázka i na vás. Jak vy vidíte řešení právě pro otevření škol? Bude stačit právě to testování? Stihne se to tedy podle vás do 1. března a jde to ruku v ruce právě i s očkováním učitelů? Řeknu vám to zcela upřímně, nehledě na testování, žáci musí zpátky do škol, protože ty škody, kdy v podstatě vznikl jeden celý needukovaný ročník, ty škody v podstatě, které to způsobuje, a to znamená, že vlastně ta distanční výuka u základní školy, tak prostě nemůže nahradit ten vztah učitel, žák, spolužáci. Minimálně základní školy musí žáci jít zpátky, musíme ulevit i těm rodičům. Co se týče testů, trváme na tom, že musí být dobrovolné, stejně jako trváme na dobrovolném očkování. Co týče toho zajištění těch testů, no tak tady opravdu já se snažím být velmi věcný, ale když si to porovnáme například se sousedními zeměmi, například s Rakouskem, které už ty neinvazivní testy dávno má a dávno testuje a velmi úspěšně, a v České republice, přestože se o otvírání škol vláda mluví dlouho, tak ty testy dosud nejsou a ještě ten tender je provázen v podstatě problematickými
závěry, kdy jsou tam různá podezření z netransparentního tendru zrovna v této obtížné situaci. Pane Okamuro, já vás přeruším. Skutečně je to problém. Já vás přeruším, zůstaňme u toho tendru. Měl by se tedy podle vás ten tendr zrušit? Měla by k tomu vláda tedy přistoupit? My jako opozice nemáme veškeré informace, protože ten tendr je prováděn v podstatě vládou, je prováděn na ministerstvu. To znamená, pakliže jsou tam jakékoliv pochybnosti z korupce nebo z ovlivňování toho řízení a ty informace, co prosákly, jsou v tuto chvíli ty, že to výběrové řízení vyhrála firma, která nemá žádnou historii, tak samozřejmě u této důležité zakázky je potřeba ten tender provádět tak, aby k takovým nesystémovým věcím nedocházelo. Ale je to velmi nemilé překvapení, kdy vlastně po téměř roce nouzových stavů a plošných opatření v podstatě opět klíčové věci musím říci, že vláda zklamává v tom, že prostě ty testy, které už jsou třeba v Rakousku zajištěny a už to tam funguje a velmi úspěšně u těch školáků, tak u nás to doprovází problémy. Takže já jsem zvědavý, jak si to vláda zítra vyhodnotí. A samozřejmě, kdyby tam bylo jakékoliv podezření z korupce nebo z nesystémovosti, tak je potřeba takový tender zastavit. Nicméně ztrácíme zase čas a ta odpovědnost je na vládě. No. Pane Okamuro, i vy máte po neděli, v úterý konkrétně, jednat s vládou o nastavení opatření, s čím vy konkrétně půjdete, co budete nově navrhovat? Tak my navrhujeme a navrhujeme to dlouhodobě, aby vláda zacílila ta opatření na ochranu rizikových a ohrožených skupin a tu většinu společnosti, což je podle odhadu odborníků cca 80% celé společnosti, abychom skutečně nechali žít a pracovat jen při základních opatřeních. To znamená, aby se postupně rozvolňovalo u té většiny populace, která není prostě ohrožená na životě, protože ten nekonečný lockdown to může tady opravdu za několik měsíců už to může způsobit situaci, že stát nebude mít peníze ani na zajištění zdravotní sociální péče, ani na podporu v podstatě pracujících lidí postižených vládními opatřeními a skutečně dojde ke kolapsu. To znamená, my musíme skutečně rozvolňovat tím stylem při těch základních opatření, při dodržování základních opatření, musíme nechat lidi. Na druhou stranu, pracovat, teď jsme svědky, že nemocnice jsou právě plné i mladšími ročníky 96, 78. Já vám na to odpovím. Já vám na to odpovím. Teď se ukazuje přeci a dáváte mi právě za pravdu, že ty plošné zákazy, ten plošný lockdown přeci vůbec ta čísla nesnižuje. Teď to přeci vidíme. Teď to se právě potvrzuje ten můj názor. To znamená, ten nekonečný lockdown nepřináší snížení či čísel. Proto musíme změnit ten přístup, zacílit na ta riziková skupiny. Já se opravdu divím, proč vláda ani po roce nedává třeba zdarma na recepty těm rizikovým skupinám, aby v lékárnách měli k vyzvednutí od praktických lékařů recepty, respirátory, dezinfekce, vitamíny, abychom posílili tu prevenci, aby se třeba upravili i třeba, aby se znovu zavedla nějaká třeba prodejní hodina, kdy ty rizikové skupiny si můžou jít nakoupit. Prostě ale to plošné omezení většiny obyvatel 80% republiky, která není rizikově ohrožená, a to lékaři už to identifikují, ty skupiny, není to jenom o starších lidech, to jsem nikdy neříkal. Ty rizikové skupiny jsou i mladší lidé, samozřejmě. Jsou to třeba lidi s vyšším tlakem. Ano, pojďme dát s dovolením prostor i panu. Tak to není skutečně řešení. Je tady Pražský hrad, kancelář prezidenta, jednají s ruskou stranou o vakcíně Sputnik V. Je to na místě, aby jednal Pražský hrad o vakcínách a je na místě, aby Česká republika obešla Evropskou unii a bez toho, aby to vlastně zkontrolovala Evropská léková agentura, abychom tady očkovali, pokud to SÚKL dovolí. Pane Okamuro, poprosím vás také krátký komentář. Tak znovu zdůrazňuji, že SPD je pro dobrovolné očkování a odmítáme perzekuci těch lidí, kteří se nechtí nechat dobrovolně očkovat. Ale právě pro ty občany, kteří se chtějí nechat dobrovolně očkovat, by stát měl zajistit rychlý výběr bezpečné vakcíny. A to i klidně té ruské. Samozřejmě neměli bychom spoléhat na Evropskou unii. Evropská unie selhala, jak víme, naslibovala pro ty občany, co se chtějí nechat dobrovolně očkovat, nezajistila. Andrej Babiš na ně naivně spolehnul. Měli jsme jít maďarskou cestou. Je potřeba pro ty občany zajistit i ruskou vakcínu, i klidně čínskou, stejně jako to dělá Rakousko, stejně jako to dělá Maďarsko. Máme tady vlastní úřad pro kontrolu, státní úřad pro kontrolu léčiv. Neměli bychom se spolehnout na ten evropský úřad. Měli bychom mít vlastní suverénní cestou a to je náš názor.